Es más de uno. Vai mai na velkeru. Já jsem nějaký šil zhod. Ne, dobro, mýho bota. Bejt může, I guess. Byl tolik k tomu, jestli bude nahoře, no. Tam. To je Miro, s tebou. Mají na HP. To je nějaká úzká moje defek. Jeden mrtvý, jedej za náma. Já nemám ty náboje, kávo, pojď já zmiňu. Nedodělám. Se nemáš ten guilty, tak ten střeláš, vole. No já chci finish, no. Já? No tak pivko, že tady akce jako kot a... Prostě nechci skapat, no. Pivko. Já jsem skočil do toho, abych se dorazil, takže už mám nějaký náboje, aspoň. A to byl furt dotná, tady ještě někde? Tvoje kámo, to si klipuju.